Já jsem prasátko a Cip. Tohle je můj bratr Pepík. A moje maminka Mařena. No. A toto je můj fotr Milan. No. Pošťák Pet. Jo, Adam, Míša a Cip a Pepík. Snad se neříznou. Dobře, letíme. Dobře, fotre. To letěk. Máme tady 8 dopisů. Toto je Pomelana. Ty mi prachy, nebo tě zabiju. Ty s láskou Jeffrey Dahmer. Konečně se tě zbavíme. Miluju Jeffreyho Dahmera. Tady máš dopis, je tam, nikdo tě nemá rád, nemáš kamarády a nikoho nezajímáš.